90 vteřin z MBK, čus. Kam by si nám vzal na snídaní? Asi tady do George Delicatessen. My se jdeme teda dneska na oběd. Co kafe? Asi Grand Café Orient. Oběd? Asi Volt. Někdy Steel třeba si objednám, někdy Jamnet Cole. Jo, on tam má super ty houbičky. Co sladký? Například Dorty's Café Café, tak to je moje slabost. Co guilty pleasure? Povětšinou, když někam jedu autem, tak nějaký fast food, McDonald's nebo KFC. Drive nebo si jim ukážeš? Drive. Tak víš, že já v McDonaldu můžu chodit jenom na záchod. To ještě nikdo neví, že mám akcie. Ty vole, to tam má jenom. Right to jail. Right to jail. Right away. A co večeře? Romantická večeře. Taste nebo Tasty. Tast, já jsem ještě nebyl. Tvoje oblíbený místo v Praze. Já si na Vinohrady, v létě to tady žije, tak mi to trošku připomíná tu Paříž. No. A nějaký typy, kam na pivo? Třeba u Rarášku, tam je to fajn. A víno? Víno asi Bokovka. Drinky, tak třeba ta Losterie, to je takový moje home place. Jaká je Praha? Můžeš použít jenom tři obrázky. Tak to asi to pivo, Pražský hrad a tam asi ten trdelník bych tam dal. Jakou by si chtěl mít Prahu v budoucnu? Možná víc non-stopů, jak člověk tady už po, třeba po druhé hodině nemá úplně kam jít. Víc non-stopů, automaty, pojďte, vrťte se, vole. No já chápu, že nemám kde hrát, tak. Pochopili jste recese. Všechny moje tipy najdeš v apce Gastromapa Lukáše Hejlíka. A díky moc za parťáctví Fiala Rávenu. Chodím s ním už roky do přírody, ale i do města. Dík za tohle video.